pět, čtyři, tři, dva, jedna. Ke kulturám amerických, kanadských a australských domorodců patřily neodmyslitelně totemové sloupy. Stály zpravidla před čelní stěnou domorodého obydlí a udávaly příslušnost jeho obyvatel k určitému kmenu. Totemy převzalo do své tradice také skautské hnutí. O jednom z nich vám budeme vyprávět. Oddílem, který je dnes nejstarším útvarem československé mládeže, jsme toho tolik zažili, tedy i starosti, zklamání, ale především různé nezapomenutelné okamžiky, projevy přátelství, kamarádství, veselé i smutné příhody, salvy smíchu i zase pocity beznaděje. Jednou se možná ocitnu v té světové knize rekordů, co se týče aspoň celkového počtu různých akcí, výprav a táborů. Už od roku 1925 dodnes bez téměř žádného vynechání. Ať to byly slavné tábory na Zelené říčce, nebo ve Sluneční zátoce, v jezerní kotlině, či na Podkarpatské Rusy v roce 1938. Tak vzpomínal před 15 lety Jaroslav Foglar na činnost oddílu Pražská dvojka. Skautské hnutí vzniklo na přelomu 19. a 20. století ve Velké Británii, v Kanadě a ve Spojených státech. Jeho zakladateli byli Angličan Baden Powell a kanadský spisovatel a cestovatel Ernest Thompson Seton. Využívá vztahu mladého člověka k přírodě a jeho smysl pro romantiku a vychovává k praktickým dovednostem, družnosti a sebekázni. V českých zemích se skauting šířil pod vlivem profesora Antonína Svojsíka, který založil v roce 1912 skautskou organizací Junák. Nejoblíbenějším letním sídlem Pražské dvojky v 70. a 80. letech byl tábor Zelená říčka u Pribiliny. V romantické krajině pod Kryváněm se vystřídalo několik generací skautů. Osvojovali si zde skautské ctnosti, otužilost a sebezapření, poznávali přírodu a hráli napínavé hry, které pro ně vymýšlel Jaroslav Foglar s použitím historických motivů. V roce 1984 objevili v místech, kde stavěli táborovou kuchyň, vyvrácený obrovský smrk. Rozhodli se, že ho odvezou do Prahy, kde si z něho zhotoví totem. Je to už třetí totem v historii oddílu. S kmenem, který vezli na improvizované kárce, ušli přes 20 kilometrů. Nádražní zaměstnanci v Liplavském Mikuláši vyslechli s údivem jejich přání, aby budoucí totem doputoval po železnici až do Prahy. V pražské klubovně kmen otesali, ozdobili a nalakovali. Abychom poutavě vyjádřili to, co je pro skautské hnutí podstatné, použili jsme výrazového prostředku starých indiánských kultur, totemových znaků. Ve spodní části totemu tři trojúhelníky jsou znamením osobního růstu, růstu duševního, duchovního i tělesného. Šipka směřující vzhůru naznačuje cestu k našemu cíli. Členy Pražské dvojky bylo i několik osobností, které se později proslavily ve veřejném a kulturním životě. Patří mezi ně i hudební skladatel Jarmil Burghauser. Kdybych nám tam mohl nakreslit nějaký jeden svůj odznak. Ano, udělám to rád. Výborně. Hned první vstup, tenkrát jsme měli klubovnu na lodi a přivítal mě tam právě Jestřáb, Jaroslav Foglar.
Já jsem byl připraven už na to, že mi podá ruku levou. Tak to mě nezarazilo. Ale co mě teda zarazilo a na obrovským nadšením, když jsem se šel do klubovny, to veselí, ta radost, ten vtip na vtip. Já jsem od samého začátku se nepřestával smát. Protože takovou partu kamarádů jsem nepoznal předtím a našel jsem si mezi nimi své určité místo. Oni mě hned nějakým způsobem akceptovali a poznali, což jsem já třeba nepoznal, jaké dobré kvality ve mně jsou a ty ze mě vytahovali. Takže to je ta podstata toho skautingu. Někteří chlapci měli svoje vlastní osobní totémy. Tak já například jsem si vyřezal svůj totém v roce 38 a má takovou klasickou podobu totému, to je moje totémové zvíře, veselost, lesní moudrost, dvojka a pelikán jako znamení sebeuvědomění. Tak tady máte ten můj odznáček totémové zvíře slona. Děkuju. Tak. Ahoj. Ahoj, tři psi. V době staného práva jsme se společně se staršími hochy vypravili pro naše věci, hlavně pro cenné kroniky, dokumenty a podobně, do gestapem zapečetěné klubovny, kterou jsme měli ve věži na Smíchovské straně Jiráckova mostu. Byla naprostá tma. A já horkou vodou z termosky začal odlepovat ty pásy s hákovým křížem. Pak jsem začal všechny věci cpát do pytlů a jak tak scházím po schodech, najednou se ozval strašlivý ryk, no já myslel, že umřu hrůzou. Pak se ukázalo, že to byli naši kluci, kteří na mě křičeli, Jestřábe, ty děláš takový rámus, že tě musí všichni slyšet. Oheň je znakem věrnosti a tady potom je okřídlené srdce. To je znak veselé mysli a radosti, kterou by nám ten oddíl měl přinášet. No a pak starý znak sovy jako moudrost a hledání pravdy. Členem pražské dvojky byl také profesor Rudolf Zahradník, nynější předseda České akademie věd. My jsme se tě přišli zeptat, jestli bys nám nakreslil svůj znak na tuhle placku. Hoši, já vás chlamu. Já jsem nikdy svůj vlastní svodský znak neměl, ale rád vám namaluju symbol, který celý život mám moc rád. Vděčím skautingu za úctu k přátelství. Je to jedna z nejkrásnějších hodnot, jeden z nejkrásnějších stavů mysli v lidském životě. Také skautingu, myslím, vděčím za rezervovaný vztah k penězům. Já samozřejmě nejsem žádný hlasatel askeze a nepřeju ani sobě, ani svým bližním chudobu a nemít se do čeho oblíct, ať najíst. Ale přesto není to ve škále mý hodnota číslo jedna. Konečně skauting člověka naučí neobyčejně krásnému, pozitivnímu, aktivnímu vztahu k přírodě neživé i živé. A když hovořím o tom, co mi skauting dal, nemohu se nezmínit, že jsem začínal v roce 39. v pražské sedmičce a skončil jsem v roce 44. v pražské dvojce u Jaroslava Foglara a vzpomínky na život mám více než krásné. K dalším osobnostem, které prošly pražskou dvojkou už za první republiky, patřili akademik Josef Charvát, pozdější internista a endokrinolog, a poválečný ministr spravedlnosti Prokop Drtina. Skauting byl samozřejmě trnem v oku všem totalitním režimům. K jeho likvidaci došlo v letech 1940, 48 a 70. Po válce se sice Foglarův seriál o rychlých šípech objevil v časopise Vpřed, ale po roce 1948 někteří publicisté, mezi nimi i Alois Poledňák, Jiří Pelikán a spisovatel Ivan Klíma, přiměli Jaroslava Foglara, aby se na 18 let jako autor odmlčel. Pražskou dvojku nicméně vedl poloilegálně dál.
Nezdar. Řada skautů byla za svou činnost odsouzena na desítky let do uranových dolů. Samozřejmě. Byl mezi nimi i současný starosta českého Junáka. Mnoho pamětníků nám říká, že ten skauting už není, co to bývalo za jejich mladých let. A mají pravdu, samozřejmě, protože už nám nikdy nebude 14, ale píseň úplníku, ta pořád ještě zní. A pořád ještě platí skautský zákon. A je úplně jedno, jestli před první republikou tady bylo 50 tisíc skautů a dnes je 70 tisíc skautů. I ti, i oni se snaží řídit skautským zákonem, což je věc v dnešní společnosti úplně nepraktická, protože hned první bod je úplně hloupý, skaut je pravdomluvný. A potom je další, chce to věrnost, chce to oddanost, chce to čistotu. Všecko věci, které zdá se, jako kdyby jsme na ně zapomněli. No ale přesto přede všecko zřejmě, jak z těch přiložených dvou kluků, který tady přišli, vysvítá, pořád ještě je u nás x tisíc mladých lidí, které to osloví, kteří potom touží. A já si myslím, že je v tom určitá naděje. A když si vezmete ten náš totém, Hoch od Bobří řeky bylo 13. Ta knížka od Jaroslava Foglara není nic jiného než skauting, jaksi výčep skautingu přes ulici. Každý chlapec, který vstoupí do oddílu, se učí dodržovat určité oddílové zákony. Kdyby tento totem nevznikal v době, kdy u nás skauting oficiálně nemohl existovat, byla by na místě dvojky historického čísla oddílu skautská lilie. Uzel je takový, jako je dobré přátelství. Čím více jej namáháme, tím pevněji drží. I z tohoto důvodu byl uzel přátelství oficiálním symbolem prvního poválečného setkání skautů z celého světa. Ve skautingu můžeme rozpoznat ohlas antiky, která nepořádala sportovní hry pro rekord, ale pro zdraví a krásu výkonu. Středověk odevzal skautingu postavu pravého rytíře s jeho ušlechtilými názory na čest a povinnost. Japonský samuraj mu přidal závazek vykonat denně dobrý skutek. Ožívají v něm i ušlechtilé snahy Komenského a Jean-Jacques Rousseaua. Zakladatelé skautingu dali skautům za příklad Indiány, pravé děti přírody. Skauting dívčí je postaven v podstatě na těchže základech jako chlapecký skaut. Lord Baden-Powell původně odmítal myšlenku, že by skautovat mohli také děvčata. Jeho sestra se za tuto myšlenku postavila a nakonec i jeho žena, která byla význačnou skautskou činovnicí a byla také v Praze. I české skautky měly podobné, nebo československé tenkrát měly podobné problémy, když chtěli vytvořit dívčí kmen. A.B. Svojsík, zakladatel chlapeckého skautingu, byl také proti. Ale přesto si naše skautky vybojovali, že vznikl dívčí skauting. Skauting je svým způsobem smysl života. Skauting je otázka uvědomování si sama sebe, schopnosti přesáhnout jen své osobní zájmy. Pomoct těm druhým. Kdo byl jednou skautem, zůstane skautem navždy. Stalo se tradicí, že oddíl Pražská dvojka pořádá vždy na podzim ekologickou akci. Veřejnost si při ní může vyzkoušet některé skautské dovednosti. Vítěžek věnuje oddíl na podporu některého zvířete z pražské zoologické zahrady. Letošní akce proběhla na Letné a byla zasvěcena koze šrouborohé. Tento symbol, doplněný javorovou naškou, vyjadřuje styl nenáročného života podle zásad lesní moudrosti, kterými jsou krása, síla, pravda a láska. A na vršku totemu je bobr a za ním nad řekou vycházející měsíc a znamená asi tolik, že tím, co je v tomto oddílovém totemu spodobněno, se snaží žít a jednat hoši od Bobří řeky. Červená se line zářeve.